Takže máme tu první objednávku, ale ne tady z YouTube, ale z TikToku. A tam si nějaká, buď asi holčička přála mít 3 náramky, takže já jí dám. Dám jí je do... Čekat chvilku, já ho musím otevřít, tak by narovná, takhle zničit, takže takhle. Jo, připomínám, jsou to fake. Je. Do tohle jí dám ty tady náramky a dáreček, samolepku na to a tak. Prostě všechny věci, které se na to dávají, to jsem musela sebrat. Samolepky, budu dávat smajlíky nějaký, nevím jaký ještě. I dokud. Jednu ze 6 sběratelských figurek, kterou ti teď přibalíme k Minecraft Movie. Pustý. Takže takhle. No, dělala jsem to z toho a z toho. Chtěla nějaká holčička ze všech 3. No, ne ze všech. Ona chtěla jenom z tohle a z tohle, ale dárečky tady z těch. To je tahle barvička oranžová a bílá. Takže jako první si holčička přála takovejhle náramek. Jo, takže ten si tam pak dáme. Pak si přála ještě z tohohle takovejhle náramek. Taky moc krásný. A pak si přála ještě takovýhle asi pro kamarádku, nebo nevím, prostě tak. Takže takhle a dáreček pro ní máme tady klíčenku z těch 2 barviček, tady se to musíte nějak zamotat, takže takhle. A já se to tam dodá, takže se vám ozvu, až to tam budu mít. Ale lidi, ještě děkovná kartička, takže ještě. Takže dárkovou kartičku máme, je tam napsané děkuji za objednávku a ať se líbí můj podpis, takže to si tam dáme spolu, jestli tam nějakou náruku. Tak bude se mi to tam vejít. Takže jsem to stopla. Já to asi stopnu a ozvu se vám, až to tam bude. Tak, mám jí a ještě na to dám tu tady samolepku. A je tu? A ahoj, kdo by si to